bohužel neuvidíme. Tak jsme se pro vás nachystali domácí cvičení. Takový zvířecí tělocvik. Ale musíte prvně poznat, co to za zvíře je. A když to poznáte, Anička vám ukáže, jak to zvíře chodí. Tak jdeme na to! První zvířátko, které si ukážeme, schválně si poznáte, jaké to je. Ano, je to pejsek a Anička nám teď předvede, jak takový pejsek chodí. Další zvířátko. Určitě jste všichni poznali zajíce a Anička nám teď ukáže, jak zajíc hopká. Další zvířátko, které tu máme, je to tučňák. To jste určitě všichni poznali a jdeme se podívat, jak tučňák chodí. Teď to bude trochu těžší. Ale máme tady tuleně a pojďme si podívat, jak se ten tuleň pohybuje. Máme tady předposlední zvířátko, které si dneska ukážeme. A je to kačenka, tak Aničko, jdeme na to. Poslední zvířátko, které tady pro dnešek máme, je klokan. Tak pojďme si zaskákat klokaní. Připomněli, jak zvířátka chodí. A můžete si to vyzkoušet doma. A my se na vás budeme těšit. Loučí se s váma teta Honča, teta Anička.